Vítám vás v ulici Edvarda Beneše v širším centru Plzně v domě, který je k pronájmu. Dům je ve skvělém stavu. Je rekonstruovaný a jsou zde jak kancelářské prostory, tak i místa, kde by se dal vybudovat například byt. První i druhé patro mají stejný půdorys. Jsou zde tři kanceláře směřující do ulice. V prvním patře je koupelna, ve druhém patře je kuchyňka. A dále je zde v každém patře další kancelář směřující okny do zahrady, toaleta a úložní prostor. Celkem je tedy v obou patrech 8 kanceláří se samostatnými vstupy. Dále je nahoře ještě půda, kterou je možné využívat jako úložní prostor. Ve všech místnostech v prvním a druhém patře je jako podlahová krytina koberec. Zároveň je podobně rozvedena lan síť. Dům byl původně využívaný jako kancelářský dům. Pro kancelářské využití je tedy možné jen navést nábytek a rovnou začít fungovat. Dole v přízemí je prostorná samostatná místnost bez okna, kde původně byla solná jeskyně. Dále je zde toaleta, tato prostorná předsíň a technická místnost, ve které je umístěný kotel. Vytápění je v domě řešeno plynovým kotlem a v místnostech jsou radiátory. Ohřev vody zajišťuje elektrický boiler. Dům tedy může sloužit jak čistě ke komerčním účelům, tak i ke kombinaci bydlení a podnikání. Jedno parkovací místo je na vlastním pozemku za uzamykatelnými vraty a další parkovací místo je před pozemkem. Mezi přízemím a prvním patrem v mezipatře je východ na zahradu. Za domem je k dispozici a využití pěkná a udržovaná zahrada. Pokud byste tedy měli rádi kanceláře blízko centra města s vlastními parkovacími stáními v domě, který je ve vynikajícím stavu, bude tenhle pro vás skvělou volbou. Jmenuji se Jan Štěpánek, jsem spolumajitelem realitní kanceláře Taurum Reality a zajišťuji pronájem tohoto domu. Zavolejte mi, rád vás tady přivítám na prohlídce.